Dámy a pánové, vítám vás u tohoto videa. Já jsem Zíl a tohle je simulátor dovolování si na menšího a zbabilé utíkání před většími 2015. A teď vážně, tato hra se jmenuje Mythosis a svým principem je vlastně úplně stejná jako webová populární hra Agario, kterou momentálně hrajou snad všichni youtubeři, všichni natáčejí. A princip je v podstatě stejný, opravdu jde o to, abyste opět měli co největší koule. Doslova o to v této hře jde, Agario určitě znáte, a abych vám rád ukázal, co je v této hře v Mythosisu oproti Agariu jinak. Tak jednoznačně je to fakt, že hra není webová, že je to zdarma na Steamu, teda možná existuje nějaká webová verze, nemám tušení, ale je zdarma na Steamu. A potom jsou další rozdíly. I pokud jste hráli Agario, tak určitě víte, že v Agariu máte pár modů, v této hře máte modu víc, Free for All je v podstatě základní mod, který určitě známe, potom tady máme random team, to znamená, že vás to náhodně přidělí do jednoho ze tří týmů, za který budete bojovat a členy svého vlastního týmu požírat nemůžete, potom tady máme Captured the Flag, který mě popravdě moc nebavil, je to taková ptákovina, ale systém Captured the Flag určitě znáte, dále je to Hunger Games. Hunger Games spočívá v tom, že na mapě se nám v jednu chvíli objeví 20 začínajících hráčů, kteří jsou malí a navzájem se požírají, dokud nezbíde jenom jeden. Potom Humans versus Zombies, což jsou vlastně dva týmy proti sobě s tím, že se navzájem mění lidi a zombíky. V podstatě jeden tým je lidi, druhý jsou zombíci a navzájem se mění a berou si tak body. Popravdě mi tenhle mod moc nebavil. A nakonec tady je soukromý mod, tedy fotbalový mod, který funguje vlastně stejně, dva týmy, akorát že si navzájem ještě dávají góly. Potom tady máme jakýsi Guild Wars, které jsem nehrál. No a ještě nakonec Private Room samozřejmě. Moje nejoblíbenější mody jsou Hunger Games a Free for All. Dalším rozdílem oproti Agariu je ten, já samozřejmě vám hru ukážu, ovšem myslím si, že princip chápete. Další rozdíl je ten, že pokud si pamatujete, v Agariu jste si mohli pomocí jména vybrat vlastně jak budete vypadat. Bylo tam několik předdefinovaných jmen, které vám dali obrázek. Tady máte těch obrázků víc a máte tři možnosti, jak se, nebo vlastně čtyři možnosti, jak vypadat. Já jsem si koupil tady obrázek Heisenberga, pokud náhodou nevíte, kdo to je, tak jde o hlavní postavu ze seriálu Perníkovi táta. A jinak máte teda čtyři možnosti. První je, že si vyberete náhodnou barvu, kterou vám to prostě přidělí a dále si můžete vybrat z těchto prostě možností. Máme tady spoustu skinů, máme tady samozřejmě i ty, které jsou známe z Agary, máme tady různé Pokémony, máme tady Sauronovo oko, Spider-Man, no prostě je tady toho opravdu hodně, dokonce Stitche, Super Meat Boye dokonce. Samozřejmě loga, nejrůznější, jak určitě znáte, ostatní, co je mezi ostatními, no, oko, planeta, fotbalový míč, poker face, symboly, chápete, politiky a halloweenové věci. Dále další možnost, kterou můžete udělat, i mimochodem, když si vyberete jednu z těchto možností, tak zaplatíte 50 mincí, pokud si chcete nakreslit vlastní. Já tady mám už vybrané něco, co si možná dám, ještě nevím. Můžete si nakreslit v takovémhle přednastaveném malování, si můžete nakreslit, co chcete, to vás bude stát 100 mincí a pokud si nahrajete jakýkoliv obrázek, který budete chtít internetu, to vás bude stát 200 mincí. To je další rozdíl oproti Agariu, já osobně mám momentálně 405 mincí a ještě než se vrhneme do samotné hry, tak by vám chtěl ukázat toto, jsou tady equipy, můžete si svůj balonek vylepšovat o nejrůznější výbavu, levelujete od určitých levelů, můžete mít určité výbavy, které vám dávají nejrůznější rychlosti, rezistence, já nevím, je tam například rychlost spojení, rychlost počáteční velikost a tyto věci. Nicméně teďka vám ukážu rovnou hru a pustíme se do toho. Funguje opravdu stejně, jak vidíte, jsem tady Zíl, hudba nám trošičku zesílila, to tak je, a na rozdíl od Agaria nezbírá ty kuličky, ale takovéto zvláštní virusy, jde po mě Skyrim, a zvětšujete, vlastně princip je, jak říkám, absolutně stejný, já vám možná ukážu i nějaké jiné styly, a pokud by vás to bavilo, jo, mince, mimochodem, tak to získáváte peníze, že sbíráte, teďka někdo sní, a tady je Super Meat Boy, úžasné, další Super Meat Boy, úžasné. To proto se podle mě nevyplatí hrát za předdefinované, přednastavené ty obrázky, které tam jsou, což momentálně mám Heisenberga, ale rád bych si teda nastavil obrázek. Ten můj titulní obrázek, který mám například na YouTube, se tady moc nehodí, je takový rozmazanější a moc by nešlo poznat to, co jde, takže se snažím najít nějakou zelenou pěknotu. Tady je Google Chrome. Stojí. On čeká, že někdo sežere, nebo stojí na nějakém viru. No a teď zmizel, úžasné. Pokud znáte z Agaria takové ty sluníčka nebo květinky, nebo co to bylo, které vlastně menší au, dokážou schovat a větší dokážou rozdělit, tak tady jsou to takové viry velké, fungují vlastně úplně stejně. Princip je úplně stejný, já vám ještě ukážu Free for All ještě jednou. A další mince, úžasné.
A, skvělý. A vlastně v této hře, co jsem to chtěl, jo, můžete taky nalézt bedny. Mi se povedlo, když jsem vstoupil, když jsem úplně první hru hrál, tak jsem našel bednu. A to bych žádnou nenašel, nevím, jestli se objevují úplně absolutně minimálně, nebo tak něco, nicméně jsou tady i bedny, ve které můžete něco nalézt. Plníte nejrůznější achievementy, za které jsou také odměny. Mimochodem, mince můžete získat buď to tímto způsobem, anebo tak, že si za ně zaplatíte. A tady je někdo! A já jsem ho spolknul, haha. Takže musíme trošku vyrůst. Mimochodem, tato hra je opravdu asi nová, předpokládám. A některé věci tady nefungují. Například žebříček, ten leaderboard, hlavně u. Mě to poslal schválně nebo co? Žebříček je tady trošku vadný. Už se mi několikrát stalo, že jsem vešel do hry a byl jsem pátý, přičemž tam bylo mnohem větší než já. Byl jsem třeba první. Už se mi stalo, že jsem byl po chvilce první a vlastně tam bylo mnohem větší než já. Nevím, proč to tak bylo. Nevím, jestli jsem jiný, nebo jestli to jenom vadné, ale sveďme to na to, že ta hra je nová, že se to bude ještě dolazovat. Au, páni, tady se někdo takhle pěkně došoupnul. No je, můj malý Heisenberg. Dobře. Sníme ho. Výborně, utečeme Pumpkin Fieldovi. Hej, co ty vole, co děje? Dobře, tak místně do dalšího. Fajn, ale měl utéct. Tady jsou to, co jsou ty video, o kterých jsem mluvil. A sníme tohle. Team Pro. Jo, další výhoda, která v této hře je, že tady máte chat. Můžeme pozdravit. A můžeme si psát, ale problém je, že tento chat způsobuje, nevím jestli Vagariu, možná už taky nevím, to jsem toho nehrál, ale způsobuje, že se velice často hráči snaží domluvit na týmování, což jako můžou, proč by nemohli, že jo, ovšem nic jim nebrání se potom navzájem zradit, takže bych tomu moc nevěřil. No, tady je zrovna někdo hledá tým evidentně. Někdo, kdo mu bude pomáhat. A jakmile zemřu, tak vám ukážu ještě jiný mod. Vlastně Hunger Games možná moc nemá cenu ukazovat, to už si chápete, jak funguje. Možná bych ho mohl ukázat ten fotbal. Au, to jsem ho těsně minul. Dobře. Na rozdíl od Agaria, díky chatu se tady můžou hráči jeden druhému navzájem vysmívat. Au. Výborné, už jsem přišel. Už jsem umřel, úžasné. Tak jo, tady můžete vidět, že mi opět narostla čára XPček, zkušeností, tady zrovna jsem získal nový achievement, výborně. A že tím tak uvažuji, já bych si mohl, já mám na sobě nasazené bohužel jenom tyto dvě věci, tedy tričko, které mi zvyšuje, je to počáteční velikost, předpokládám, rychlost, já se teda hodně chci hrát na rychlost, no a ta rychlost podle mě hodí, nevím, myslím si, že by se člověk měl v této hře zaměřit na jednu věc, kterou by měl asi tak trošku se snažit vylepšit nejvíc, což momentálně mi tady nic. No, je tady nějaká čapka na speed, ale to už si radši počkám, až tam bude něco to dá 2% speedu. Tričko moje taky dává speed. Boty také, štít, asi tady žádný takový nemám, výborně. Taky si můžete vybrat schopnost, kterou budete mít. Tady power. Ta bude fungovat jen někdy, jo, tady si můžu i jasně. Vybrat schopnost, třeba tato je velice účinná. Vyhodíte poučinu na 3 sekundy a ten váš oponent se zpomalí, a to velmi razantně. A já mě napadlo, že bych to mohl i koupit, proč ne? To se bude hodit, to využiju. Effective up to level 2. Fakt? Dobře, no, tak jo. Ne, víte co? A nebo jo? Mám to, a já to udělám, sakra, tato hra je od toho. A vyberu si to a equipnu si to, výborně. A teďka, já jsem nikdy nepoužil jednu osobnost, takže ještě si dáme free for all, jelikož některých jiných to nefunguje. A teďka můžu, ano, pomocí Fka tuto osobnost využít. To znamená, jak když budu dostatečně velký a budu chtít někoho zpomalit, tak prostě zmačnu Fko a ho zpomalí. Aha. No, ty vole, křížová válka. Pokud bude další video, tak už byste měli pravděpodobně vidět ikonku, kterou si zvolím místo tohoto Heisenberga. Jelikož ono to opravdu stojí 200 peněz, což nenazbíráte rychle, že jo, to chvilku trvá. A já bych nerad se unáhlil, protože změna potom bude stát další 200 peněz. Nicméně, pokud máte rádi, jak jsem říkal, nebo nevím, jestli jsem to říkal, já nevím, jestli tu jsem začátek natočil asi 4x, takže nevím, jestli jsem to řekl či ne. Nicméně, nechci tvrdit, že je Misosis lepší než Agario, to rozhodně tvrdit nechci. Někomu se na Agariu může líbit jednoduchost, že nemusí se starat o ekvipování, o vylepšování, o tyto věci, že se nechce starat o to, jak vypadá tak. Samozřejmě
proto to tvrdit nebudu, jenom říkám, že to hra jiná, rozhodně komplikovanější, složitější, propracovanější, netvrdím, že lepší. Já mám osobně takovouhle propracovanost rád a u této hry to je jedině dobře, protože to nic složitého není a na pochopení velmi jednoduché. Tak jo, myslím si, že už až budu chtít něco někoho sníst. Doufám, že to není pět pavučin na furt, že to jenom na jedno kolo. A tady někdo je, hele. Ten mi utíká a já, s ním tak. Aha, počkat, co je? On se nespomalil, jak se to nespomalilo? Ok. Dobře, nevadí. Jak si můžete všimnout, když dám random team, tak to pořád funguje. Když dám capture the flag, tak se mi to vykřiškuje. Angry Games taky, Human vs. Zombies taky, fotbalový mod taky. Výborně, ale v Guild Warsech ne. Takže zkusíme fotbalový mod, vám ukážu, jak to funguje, nicméně nevím, dobře, match, jo, aha, to 30 sekund, tak to jsem to vychytal velmi dobře. A jsem v modrém týmu, modří mi nemůžou ublížit, na mapě můžete vidět, kde je míč. A musíte vyrůst, protože nepřítel vás může sníst, jo. Jako já jsem teďka sněl nepřítel, je úžasné. A dokonce jsme, Kaligol, haha, perfektní. Ou. Ale musíte se, já teďka jdu někam úplně špatně, já jsem se tady na nepřátelském území, což není dobrý, ale aspoň tady požeru tyto, pojď ke mně. Ne, dobře, ale jsem, hele, já ti pomůžu, já dobře, snědl jsem ho, pomůžu ti, říkám ti, že ti pomůžu, já ti budu krýt, tam běž. Tak, běž dát gol. No, dej ten gol, výborně, haha, ty jsi to zvládl, teď ho dám já, cože? Ten balon už nefunguje nějak, nebo co je? Aha, dobře, oni ho... Já jsem si byl snězen. Výborně, nicméně... Přidám se, ano, přidám se do stejného... do stejné hry. Výborně. A měl bych se trošku zvednout, než půjdu bojovat. A dali jsme gol, úžasné. Pravděpodobně, hele, co můžu udělat? Jo, rychlost, jasně, úžasné. O, já jsem byl někde jinde, balony. Tady, budu tě a já děkuji. Jo, děkuji, chlape, ne, mě s ním, pozor. Gól, dal jsem gól a byl jsem to já, haha. Ne, to se mi nelíbí, já se rozdělím. A to je, ano, to je dobré vědět někdy, kdy to udělat. Velmi dobré. A dali jsme další gól a vyhrali jsme fotbalový zápas, výborné. A dokonce jsem, výborně, dostal jsem vůdku a dostal jsem 8 peněz a... Schopnost? Jestli to chápu správně? Dobře. Co byste chtěli vidět ještě? Evidentně mi to asi neřeknete. Zkusíme random team. Tady se taky dají totiž použít schopnosti a máme tady výborně toto. Aha, já můžu. Aha. Čtyři. No, takže už to mám jen čtyřikrát. Sakra! Dobře. Takže využití schopností opravdu velmi opatrně. A teďka jsem, jak vidíte, ten modrý. Moje ikonka se tady nezobrazuje, ale je to. Jenom mě úplně ten samý. Moje ikonka se nezobrazuje z toho důvodu, abychom věděli, který jsme týmy. Ta ikonka se zobrazuje... Já jsem idiot, nebo co? Zobrazuje jenom v... Free for All. A... Už snad asi v ničem. No, ještě v Hunger Games, tuším. V Hunger Games. Voják! Pomož mi, Tommy! Počkat, nějaký cripple? Teda ne cripple, Krippy! Krypiry. Tripry. Spiry. Já to ani nevyslovím, ach jo. Připadám si jako idiot. Takže jsem. Pojď ty Ryuga. Ryuga? Počkat, Ryuga. Odkud to jméno znám? Ryuga. Ryuga. Nevím, ale... Krypiry. Tak jo, to stačí. Capture the flag. Popravdě, já tento mod nikdy moc nepochopil. Já pořádně nepochopil, kam tu flanku odnést, protože mi to nikdy nechtělo vzít. Angry Games, Human vs. Zombies, jinou ukážu vám ještě zombíky. A teďka se mi to trošku zasekalo, úžasné. Mince. A momentálně jsem člověk, můžete vidět, když mám tu F-ko a mám tam na sobě jakousi měrku toho mého lidství. Když je měrka úplně vlevo, stanu se zombíkem, když je úplně vpravo, jsem absolutně v pohodě. A když je někde mezi tím, tak se můžu vyléčit pomocí F-ka. Kterého mám samozřejmě zase opět jenom trochu. Pozor! Kdybych snědl zombíka, tak se uzombíkuju. Tak se stanu zombí. Nebo aspoň částečně. Prostě ta měrka půjde doleva. A samozřejmě ty body nahoře vpravo můžete vidět, jak si na tom ty týmy vedou. A když konvertuju někoho, kdo je hodně dobrý. Tak... No, teď se to přesně stalo, jak můžete vidět. Najednou to není tak vyrovnané, jak to bylo. Konvertovali někoho do zombíka, někoho, kdo byl velmi dobrý.
To znamená, já můžu momentálně vyléčit třeba, když udělám to, no, ještě ne. Ale jo, zkusím to. A už jsem ho proměnil na člověka, haha, ten musí být, ten je chvilku naštvaný, ale pak si říká, no tak to, tak budu hrát lidi. Což už tvé, protože lidi momentálně prohrávají. Samozřejmě jsou dvě možnosti, buď vás někdo promění na zombíka, nebo vás zabije. Tebe taky proměním, potřebujeme body! Tak jsem, nechal jsem se sníst, ale to... Dobře, tak tohle je hra Mitosis. A já doufám, že vás baví, pokud máte rádi hry typu Agario, nevím, jestli ještě nějaká další. Nicméně, pokud vás baví Agario a chtěli byste si zkusit Mitosis, tak vřele doporučuju, určitě by bylo fajn založit nějakou guildu, co říkáte, zkusit si nějaké ty guild battle, nebo... Guild Warsy, ano, jak jsem to mohl zapomenout, takový název. Guild War. A zkusit si to. Proč ne, že jo? Takže to by bylo ode mě všechno, doufám, že se vám toto video líbilo a já budu opravdu rád za každý palec nahoru, za jakýkoliv komentář kladný, za jakýkoliv ohlas, za každý palec nahoru, za každý odběr a to je všechno, můžete mě najít na Steamu, na postavách CZ, na Facebooku dokonce taky a někdy příště u dalšího videa. Nashledanou.